Takže jak už Zuzka řekla, tak teď uvidíte vodícího královského psa Albuse, který se cvičí se teprve chvíli, ale je velice šikovný. Uvidíte překonávání různých překážek v praxi. My si jako vidící nedokážeme dost dobře představit, jaký problém může být třeba pro člověka, který nevidí. Taková překážka, kterou vidíte teď, která je naprosto reálná. Představte si na ulici Víko, který je označený jenom takhle. Člověk, který nevidí, používá bílou hůl, nemá pejska, tak bude si odmatávat ve výšce před sebou na chodníku, ale do výkopu může spadnout, protože ta páska ještě většinou bývá přímo až nad tím výkopem, takže člověk už pak nemá šanci tomu zabránit. Když to pejsek, jak jste viděli, zastaví, označí tím, že je něco špatně, člověk si holí odmatá a nebezpečí se vyhne. Další věci, které ty pejsci umí, tak je třeba vyhledávání místa v tramvaji, vyhledávání místa na lavičce v parku, kde si člověk, který nevidí, chce sednout. K tomu se váží něco, co vás chci poprosit, když budete nastupovat do autobusu, do metra, do tramvaje, tak tam většinou může být jenom jeden pes. Pokud uvidíte nevědomého s vodícím psem, prosím vás, pusťte ho, počkejte třeba na další soupravu, protože ten člověk to může být nacvičené, připravené a zdržení už třeba jenom 5 minut, když ho řidič vezme do tramvaje, co se stává, když je jako druhý, tak pro něj může mít fatální důsledky. Tady vidíte vyhledání místa, označení židle, které by pro nevědomého člověka mohlo být velkým problémem. Další věc, kterou vodící pejsci umí, tak je označení schodů, to znamená prvního a posledního schodu. Označení najítí dveří, kdy vás na ulici navede do dveří, označení pultu v krámě, provede vás naprosto bezpečně krámem až k prodavači, označí vám pult, ať už to je třeba v textilu, v potravinách a v dělnictví. Tady vidíte, že opravdu neoblounej, všechny ty překážky prostě nejde, že ten člověk nenechá, aby se mu něco stalo. Jinak vás taky chci poprosit, abyste, když uvidíte člověka s vodícím psem nebo s asistenčním psem, abyste na pejska nemlaskali, nehladili jste ho, nevolali jste na něj nebo jste ho nekrmili, protože když na něj zamlaskáte, on se otočí, může člověka stáhnout pod auto a průšvih je na světě. Nám, když na pejska někdo zamlaská, tak se maximálně otočíme, zvukáme si na čelo, proč to dělá, když toho psa nezná, když to pro nevidícího člověka už to může být opravdu průšvih. Takže jste viděli ukázku vodícího pejska Albuse, já předám slovo zpátky Zuzce.